Nechat se zatknout v tomhle městečku bude jednoduché. Pak jste hoši. Trhněte si, babe. Zatkni je, Billy. A zavolej soudce Bíla a řekni mu, že jsem dostal chlápky. Co jsem to tu metli 80? Já myslím 85. To nebude rád, Norme. Víš, co o tom říkal? Tak nesmí nikdo mluvit, když jsme pili. A zvlášť nejmenej Lemkovský polda. Dost! Zatkni je! Jste zatčeni! Opisy a výtržnost! A ještě se bráníte zatčení a proto... Jen klid, Norme, klid, nebo budeme mít průšvih. Křičeli na celé kolo a slyšel si soudce. Vyšle sem senátního vyšetřovatele a budeme hned propuštěni, víš? Vlez do vozu a zachovej klid. Co je, Hannibale? To nevím, ale určitě změní názor. Jesse může být zavražděn a oni nás nechtějí zatknout. Dej mi klíče. Jste zatčeni! Vy půjdete do vězení! Díky.